Takže čau lidi, tady je Blesk a vítám vás u dalšího videa. A teďka je to stávka, jak si můžete všimnout, nic se tady moc nezměnilo. Ale až najednou mám tady novou Mediganu, kterou jsem si udělal po Vánocích. A až potom už na tomhle Australian Gold Rocket Launcheru, který jsem představoval na minulým videu, mám už 431 kill a tady mám novou Mediganu. Potom mám tady nový taunty, některý, třeba tento. Tyhle ty dva furt mám, jako jsem je měl dřív. Prvně na Soldiera, toho teďka docela hraju kvůli tomu Australian Rocket Launcheru. Potom mám na Demomana, potom mám na Scouta a potom mám na Medica. A tady mám prostě věci z Halloweenu. A potom jsem si tady teďka udělal celou sbírku vintage věcí, jsem to prodal za ten minulý Rocket Launcher, který nebyl Australian. No a tohle je můj vintage loadout. Nebojte, já si to za chvilku přehodím, že některé zbraně jsou docela shit a nebudu je hrát. Třeba jako toto, tam si budu přehazovat toto. Gunboats a shotgunu. Tady mám další dvě věci. No ten vintage escape plan jsem si koupil předtím, ten jsem potřeboval. Prostě jsem chtěl něco vintage. A to mám tady Pyra, vintage backburner, vintage flare gun a tady mám dvě vintage věci. Každopádně, jestli to budete chtít, tak dám vintage gameplay, jestli se na tohle video vůbec někdo kouká a můžete napsat do komentářů, jestli to chcete. Potom mám vintage sandwich a vintage chocolate bars. Dalko Kochs, nevím, jak se to čte. A to prostě čokoláda. A to budu používat. Vintage killing gloves asi ne, ale když tak při PvPčkách, prostě při boxu. A jinak budu používat tak můj kill na potkání. Brazdister používám normální minigunu, anebo to neslava. Tam tady mám na inženýra Frontier, ale normálně používám normální tu. No buď používám Frontier, anebo normální brokovnici. Tady nemám nic, tady taky nemám nic. No Medica jsem se tady zdal toto, to budu používat třeba na duel Medic. No prostě kdybych si zdal s někým duel Medic versus Medic, tak bych to používal. Ale jinak asi budu používat tu Crusaders crossbow. Tady mám už tu Medic gunu, ji používám. Hlavně jsem si tady koupil vintage Uber Self, který budu používat. Na snipera tady mám vintage Jarrett a potom tady ještě vintage Tribal Man's Shift. A na spy mám vintage Dead Ringer i vintage Dead Cloak and Danger a vintage Ambassador. Tohle to budu používat. Ten Dead Ringer asi budu používat víc než ty Cloak and Danger. A Ambassador taky docela budu používat. A tohle je můj vintage loadout. Pokusím si dokoupit vintage rocket launcher a vintage shotgunu nebo vintage gunboats a dám to vintage soldiera. Kromě cosmetic itemů, protože ty nemám unusual. Ale můžeme už udělat vintage Pyra, vintage Scouta, vintage Demomana, vintage Heavy, no vintage Heavy, ani vintage Demomana nemůžeme udělat.
Vintage Fire, Vintage Scouta a ještě už nic. Ale tak se mějte a čau.